se 80. léta. Nádherné osmdesátky plné barev a úsměvů. Vůni květin narušuje jen jakýsi odér linoucí se vzpovzdálí. Připomíná pach krve a jatek, o kterých ví ale jen málo kdo. Los Angeles se prohání sériový vrah, který nezná slitování. Nemá vyhraněný modus operandi a vraždí a znásilňuje, koho se mu zlíbí. Je to Night Stalker, vraždící satanská šelma, jak se nazýval. Byl bez hranic a vytříbeného výběru. V této chvíli má na svědomí už 14 obětí a potřebuje někde složit hlavu, aby si vychutnal své zvrácené vzpomínky na vraždy a různá znásilnění. Toulá se po Los Angeles, když naráží na hotel, který pro něj je jako nebem na zemi. Může tu totiž strávit pár nocí za pouhých $14 za noc. Je to přesně jeho gusto. Dříve honosný hotel, který si zachoval majestátní vstup, je ale v 80. letech semeništěm drog, prostituce, vražd, podivných existencí a jakéhokoliv hříchu a chtíče, na který si jen vzpomenete. A tak tu na několik týdnů zaparkuje, dokud nevyráží na svůj poslední noční lov. Ještě netuší, že se mu stane osudným a bude dopaden. Ano, řeč je o nechvalně proslulém hotelu Cecil v Los Angeles. Dříve dechberoucí, dnes místo, z něhož má každý otrlý člověk i lovec duchů strach. Byl postaven v roce 1924, když LA bylo dobře se rozrůstajícím městem. Hotel Cecil se brzy stal středem oblasti, která se změnila na Skid Row. V této oblasti bylo až 10 000 lidí bez domova. A tak se místo brzy stalo domovem pro množství přechodných a platících hostů a muselo projít několika renovacemi. Jeho odkaz byl však poznamenán řadou podivných, záhadných, ba přímo bizardních smrtí. Je pravda, že každý hotel může být domovem vražd anebo sebevražd. Ale od roku 1931 bylo právě v tomto hotelu nalezeno nejméně 15 lidí, kteří tu zemřeli z rozhodně nepřirozených příčin. Bránou do samotných pekel na zemi. V hotelu samotném se prý můžete setkat s opravdovými duchy či paranormálními jevy. Právě proto, že tu svět opustilo nedobrovolně tolik osob a mnohá úmrtí a sebevraždy nikdy nebyly uspokojivě objasněny. Hodně záhadologů a lovců duchů také tvrdí, že je tu otevřený jakýsi portál, který vede do samotné oblasti negativní energie, jež nutí lidi dělat šílené a zvrácené věci. Mnozí z hostů, kteří ve zdech hotelu Cecil přespali, tvrdí, že jen samotný pobyt v této budově je strašidelným zážitkem. A to i v případě, že tu nic paranormálního nezažijete. Krvavé stopy hotelu Cecil. První sebevražda vede až do roku 1931, kdy se v jednom z pokojů otrávil kapslemi s jedem hotelový host jménem V.K. Norton. Mezi roky 1940 až 1950 došlo v hotelu k několika dalším sebevraždám a místní obyvatelé začali hotel Cecil nazývat novým jménem. Hotel Suicide, tedy hotel sebevražda. V roce 1964 tu došlo k dosud neobjasněné vraždě bývalé telefonní operátorky, která byla delší dobu ubytovaná v jednom z hotelových pokojů. Jednoho dne bylo v pokoji nalezeno její mrtvé tělo. Žena byla znásilněna, zabitá a ubodána. Kdo tento bestiální čin provedl, se dodnes neví. Cecil láká sériový vrahu? Pojď ke mně hlavu složit. Během roku 1980 se stal hotel útočištěm sériového vraha Richarda Ramireze, který tu po dobu několika týdnů bydlel. A tady se také zbavoval krvavých oděvů a důkazů, které by mohli policisty dovést přímo k němu. Pokud vás zajímá, jak ničil důkazy, tak jednoduše své krví obětí potřísněné šaty schazoval potrubím rovnou do odpadu hotelu Cecil a následně ve spodním prádle nebo zcela nahý zalezl do svého pokoje v nejvyšším patře. Tehdy byla taková doba, nikdo se nad tím ani nepozastavil. Každému bylo jedno, co druzí dělají a jak žijí. Bylo to zrušující. Většina lidí totiž nemá kapacity na to, někoho zavraždit. A když porušíte dogma, je to osvobozující.
Připadal jsem si jako služebník svého pána Satana, jenž je v krvežíznivém rauši, poté nejlepší droze na světě, přiznal v jednom z rozhovorů Ramirez. V roce 1991 byl v hotelu ubytován další sériový vrah, Rakušan Jack Unterweger. Šlo o rakouského sériového vraha, který v roce 1974 ve své vlasti spáchal svou první vraždu a za svůj zločin byl odsouzen. Zhruba o 10 let později vydal své paměti s názvem Očista nebo výlet do vězení, přiznání muže viny. Tato kniha se okamžitě stala bestsellerem a dokonce i přesvědčila úředníky o jeho nápravě. Pravda ale byla mnohem temnější a krvavější. Nešlo jen o policii, kterou oklamal. Jeho příběh se brzy stal příkladem úspěšného vězeňského systému. Nakonec začal Jack pracovat jako novinář a dokonce se stal hlasatelem skutečných zločinů. Jeho specialita? Nejčastěji veřejnost informoval o krutých vraždách prostitutek, o stejných zločinech, respektive o svých vlastních vraždách, které vedly k jeho usvědčení. V roce 1991 se novinář Jack ubytoval v hotelu Cecil, aby napsal článek o půlnočních zločinech v LA. A právě během jeho návštěvy byly zavražděny a hanebně znetvořeny 3 prostitutky. Modus operandi také odpovídali jeho předešlým vraždám. Policie konečně definitivně spojila Jacka Unterwegera s vraždami prostitutek a ošálit se už nenechala. Sám Unterweger později přiznal, hotel Cecil si vybral právě kvůli jeho spojení s Ramirezem a pro jeho krvavou historii. Prý ho to tam vzrušovalo a cítil se v hotelu jako doma. Unterweger krátce po svém druhém odsouzení ve své cele spáchal sebevraždu. Horor Cecil hotelu nekončí. Elisa Lam se ztratila. Je 19. února roku 2013 a v Los Angeles se právě otevírá jeden z nejzáhadnějších případů úmrtí novodobé historie. Právě toho dne bylo objeveno tělo 21-leté studentky Elisy Lam. Kde? Její mrtvola plavala v obrovské cisterně na střeše hotelu Cecil, kde se nedávno ubytovala. Její poslední chvíle zachytila bezpečnostní kamera v hotelovém výtahu a dodnes není jasné, jak se mladá studentka dostala do tak těžko přístupných míst budovy. Celé této záhadné a děsivé události předcházely stížnosti hostů hotelu na nízký tlak vody, který trval asi necelé 2 týdny. Ano, všichni hosté, kteří v tuto dobu popíjeli vodu z kohoutku, se stali, aniž by to chtěli kanibali, protože voda byla kontaminována rozkládajícím se Elisiným tělem. Jak jedna návštěvnice později vypověděla, voda měla divnou, takřka nahnědlou barvu. Když jsem se napila, její chuť byla odporná, byla tak nějak nasládlá a nechutnala vůbec dobře. Vedení hotelu tedy poslalo jednoho z opravářů, aby zkontroloval cisterny umístěné na střeše budovy. Následovalo nalezení bezvládného ženského těla a policie v LA měla o starost víc. Návštěvnice, která už popsala chuť kontaminované vody, dál vypověděla: poté, co jsem zjistila, že jsem vypila vodu kontaminovanou rozkládajícím se tělem, jsem se pozvracela. Příčinou smrti mladé Kanaďanky bylo, jak asi tušíte, utonutí. To by nebylo nic neobvyklého. Jak se ale dívka do nádrží dostala, zůstává dodnes záhadou a předmětem mnoha spekulací. Proč? Tak tedy, na střechu hotelu vedou jen jedny zamčené dveře, které jsou navíc opatřené kamerovým systémem a alarmem. Klíč od nich mají k dispozici jen zaměstnanci hotelu. A pak je tu ještě samotná nádrž s vodou. Ta je vysoká a k tomu, aby se na ní Elisa dostala, by musela mít žebřík. Ten však v době její smrti na střeše chyběl. A podivné je i to, jak mohla drobná dívka sama zvednout těžké kovové víko cisterny a dokonce jej za sebou i zasunout. Další velkou podivnost ukazuje záznam kamery výtahu, která dívku natočila těsně před její smrtí. Elisa nastoupí do výtahu a zmáčkne najednou velké množství tlačítek. Jakmile tuto činnost dokončí, vypadá to, jako by se před někým nebo něčím schovávala. Po celou dobu záznamu vypadá velmi zmateně.
v jednu chvíli dokonce s někým či něčím mluví a přitom zvláštně gestikuluje rukama. Kromě toho, že video působí na diváka velmi nepříjemně až děsivě, je tu i další podivný fakt. S tímto záznamem bylo totiž prokazatelně manipulováno. Policie zjistila, že z něj bylo dokonce odstraněno několik desítek vteřin záznamu. Kdo a proč si se záznamem takto pohrál, zůstává nevyřešenou záhadou. V rámci objektivity musíme doplnit informaci, že samotné Elise Lam byla diagnostikována bipolární porucha, způsobující velké výkyvy v náladách a halucinace. Policie nakonec celý případ uzavřela s tím, že Elise přestala brát své léky a pod náporem halucinací a paranoje chtěla před přízraky utéct. V záchvatu paniky se dostala až na střechu a v domnění, že je někde jinde, vlezla do nádrže s úmyslem se ukrýt. Myslela si prý, že před přízraky konečně uteče a to se jí stalo osudným. Jisté je jedno, její smrt se stala legendou a dalším důkazem, že hotel Cecil zkrátka přitahuje zlé energie. A jestli je to tím, nebo mrtvými dušemi, potulícími se tímto místem či jinými okolnostmi, je dodnes záhadou. Po celém světě stojí miliony hotelů, domů, jak obydlených, tak opuštěných, které přetékají temnou energií a mnohou šílenou historií. Bývá plná vražd i sebevražd, násilí nasáklého do zdí i paranormálních jevů. Není divu, říká se, že po násilné smrti tělo a duše člověka na místě zanechá silnou reziduální energii, která se projevuje paranormálními událostmi všemožného typu. Stojí za to poznamenat, že skoro vždy jsou tyto projevy strašidelné a plné děsu a možná, opravdu možná, dokazují existenci posmrtného života. Jittery. I decided to turn on my phone because I can't figure out what's going on, and it's happened a couple times already. And I don't know. Oh crap! I know I got that. That's crazy. The phone's not even plugged in on the wall, but it's coming off its cradle by itself. I tell you guys, this stuff is really freaking me out. This cup is the one that fell and landed under here. I don't know why that's going on, but that's really, really freaky. Wow. That's scary. Can you move something else again for me? Anything? Oh! Can you tell me your name? I can't hear you. Can you maybe speak a little louder? Oh my goodness! Okay, I know you're in here. I just want to know what your name is and if there's anything I can do to help you. Is there anything at all? I'm making this video because it's like 2 in the morning right now. I've just been sitting here watching TV. And the door to my bathroom in this room has slammed
two or three times in the last half an hour. So I don't know why it's doing that, but no one's going to believe me if I don't get it on video. So I'm going to go over there. I'm going to try to catch this happening on video. The last time it happened was like about 6 or 7 minutes ago, and it's happening every 6 or 7 minutes. So I'm hoping to catch it again right now. Okay, let's check it out. All right, you can see that the bathroom is down there at the end of the hallway. The bathroom door is the one that has been slamming itself by apparently unseen forces. I'm going to stand here for a couple minutes. If it happens again, then I'm going to catch it on video. If it doesn't happen again, then I'm going to set my camera down and try to just let it sit there and wait and catch it when it happens. Did you see that? It just did it again. I cannot believe I got that on video. I cannot believe I got that. There is nobody in this room except for me. That is the freakiest thing ever.
Dámy a pánové, doufáme, že jste se ze záhadami života opět bavili. Co si myslíte o hotelu Cecilvy? A co si myslíte, že se Elise opravdu stalo? A proč tento hotel a místo jako takové přitahovalo sériové vrahy a zlomené existence, libující si v násilí? Své názory nám pište do komentářů pod videem. My, i když máme pro strach uděláno, neradi bychom v tomto hotelu přespávali. Už jen pro jeho jako krev hustou historii. Určitě by se nám totiž před očima neustále promítaly hrůzné scény, které se tu odehrály. No a s tímto naším závěrem se s vámi budeme loučit a budeme se na vás moc těšit zase příští týden u dalšího poutače na video a video jako takové. Pokud se vám video líbilo, můžete nás podpořit formou odběru, lajku, sdílením a zvonečkem. No a do doby dalšího videa se mějte jak jinak nežli krásně a co hlavně zdravě.